Tondo, dneska jsme utrpěli vysokou porážku se Spartou, na střele to byl ale vyrovnaný zápas. Rozhodla les efektivita v zakončení? Určitě, oni vlastně proměňovali svoje šance. Měli i dobrý pohyb, lepší pohyb, přebruslili nás, celkově hráli dneska výborně. My jsme dneska hráli špatně střední pásmo, tam jsme propadali a zbytečně jsme faulovali, dali jsme hodně přesilovek. A my jsme na to zkušený tým, že to dokážou proměnit. Každou šanci vlastně skorují. Ty máš druhou asistenci u prvního gólu. Dokázal by si vzpomenout, jak celá tato situace vznikla? To vlastně nějak v rohu v obránce vyhrál souboj a ani nevím, že bych měl nějak nahrávat já, ale Tícha si vzal půl pro celý hřiště a krásně to trefil, spíš jeho gol, on se tam jenom tak asi přimotal. Pokusíte se dnešní výsledek hodit za hlavou, přeci jenom ve středu nás čeká další zápas na Ligi Liberce? Tak nám nic jiného nezbývá, že dneska to výsledek je šílený, takže my to musíme hodit za hlavu a připravit se na ten Liberec, tam musíme bojovat, my potřebujeme všech každý body. Velkým pozitivem jsou poměrně dobře zvládnutá oslabení, v nich se nám daří soupeře často eliminovat. Pomůže nám to psychicky do dalších zápasů? Jo, to pomůže, ale musíme se vyvarovat, máme strašně moc těch oslabení. Tam ve Vítkovicích jsme byli 8krát, dneska ani nevím kolik, že jsme byli 4, to je špatný. Nejde to hrát, celý zápas ve 4, musíme hrát 5-5. Realizační tým Rytířů posílil Jakub Voráček. Pohmou nám jeho zkušenosti do dalších bitev? Já doufám, že jo, tak zkušený hráč, jo, na toho strašně moc, takže myslím, že klukům v přesilovkách poradí a že jim tam začne padat. Utkání sledovalo slušně naplněný ČES stadion. Co by si vzkázal fanouškům, fandil až do konce? Byli super, byli úžasní, jenom tak musíme omluvit, protože ten výsledek je šílený a fandili, atmosféra byla výborná, no, takže od nás akorát špatný výkon.